Tak Pernio, byly to vlastně na celé 3 měsíce od doby, kdy se naposledy hrál v základní sestavě. Kdy se dozvěděl o tom, že budeš hrát, jak ses na zápas těšil a jak ses cítil? Tak dozvěděl jsem se to dneska dopoledne vlastně na předzápasové přípravě. Jak říkáš, bylo to vlastně po necelých 3 měsících od mistrovského zápasu v Budějicích, pak jsem hrál vlastně před měsícem a půl v Chlumci. Takže pro mě nic jednoduchého. Člověk, když tak dlouho nehraje, tak to není úplně dobrý, ale co člověk nadělá, samozřejmě jsem se těšil. Byl to poslední zápas před volnem a my jsme chtěli samozřejmě zvládnout za 3 body, ale bohužel to se nezvládlo. Proč se to podle tebe nevzvládlo, nebo co chybělo vlastně v tom zápase k tomu, aby jsme ho dovedli do vítězného konce? Tak začali jsme dobře, dali jsme vlastně ze standardky na 1-0 a pak škoda toho hezkýho teplického gólu, kdy to tam skáčeli před vápnem a Šejbal to hezky trefil, ale kdyby šel nějaký hráč proti míči, tak to minimálně zblokuje a nedostane takový hezký gól a pak možná víc štěstí v té finální fázi, kdy tam lítalo z x centrů, ale nikoho buď nenašli, anebo se to neodrazilo, takže v tom bych asi viděl hlavní příčinu. Jak jsi říkal, skoro jsme otevřeli za standardky tvým golem, byla to natvičená akce, bylo to takhle domluvený? Tak myslím, že Čermus, nebo ani nevím, kdo už tam kopl za standardky a přede mnou vlastně šel náš hráč s Teplickým do souboje, nějak to tam prolítlo a tak nějak jsem byl s tím Teplickým hráčem v pádu a myslím, že do kolene mě to trefilo a balón se procedil přes Grigara, takže samozřejmě 1-0 a měl jsem velkou radost, protože na stadionu byla vlastně i manželka s malou, tak to bylo pro mě jako emotivní, tak jsem měl hroznou radost. Mm-hmm. Šlo vlastně o poslední zápas podzimu. Jsme na druhém místě, tak jak bys ten podzim zhodnotil? Tak samozřejmě byly, jak už se to říká, lepší zápasy, někdy horší. Teď ten konec, nevím jestli, ale herně nám moc nevyšel. Postráceli jsme hlavně venku hrozně bodů a ta ztráta na Slavii je hrozně velká. Na jaře se samozřejmě budeme chtít dát potlak, ale taky se musíme dívat za sebe, protože Jablonec máme na 3 body. Těšíš se teď na volno a vánoční svátky? Jo, tak těším se moc. Vlastně hned zítra odjíždíme celá rodina na Moravu a budeme tam až do nového roku, takže nějakých 16-18 dní, to jsem nebyl na Moravě snad 10 let.